Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. A dneska se s váma chci ještě jednou podívat na české pády, ale tentokrát budeme mluvit obecně a budeme mluvit o tom, jak se pády učí české děti a budeme mluvit o tom, jestli vy se můžete inspirovat a jestli vy sami se můžete pády učit jako české děti. Tak, jdeme na to. Pokud jste viděli první video z téhle série o českých pádech, dám vám někam nahoru odkaz, tak už víte, že pády používáme proto, abychom identifikovali, jakou funkci nebo roli má slovo ve větě. Ale pokud se zeptáte Čechů na ulici, normálních Čechů na ulici, proč například slova mít, vědět a prepozice pro potřebují čtvrtý pád, potřebují akuzativ, tak si myslím, že oni to nevědí. Češi většinou neznají teorii. Češi většinou nevědí, proč někde používáme určitý pád. Oni prostě cítí, že to tak je. Oni cítí, že to je správně. Mají proto nějakou intuici. Ale nevědí, proč to tak je a nedokáží to vysvětlit. A když se zeptáte Čecha, jaký pád potřebuju použít po slově vědět plus jaký pád, tak on většinou udělá tohle. Vědět, čtvrtý pád. Nebo mít, čtvrtý pád. Nebo prepozice pro. Mám dárek pro, čtvrtý pád. Oni vždycky mumlají, chvilinku přemýšlejí a potom vám řeknou správný pád. A já vám teď vysvětlím, proč to tak je. Je to proto, že české děti se pády učí naprosto přirozeně, společně s tím, jak se učí mluvit. České děti už od malička, už od narození, všude kolem sebe slyší věty jako vidíš maminku, vidíš babičku, vidíš sestřičku, vidíš tetičku. A oni si to zafixují. Aha, to je maminka, to je babička, to je sestřička, ale vidím maminku, vidím sestřičku, vidím babičku. A potom jdou české děti do školy a když je jim asi 9 let, tak jim paní učitelka řekne: tak děti, vy už umíte perfektně říct, to je maminka a vidím maminku. A tohle je něco, čemu my říkáme deklinace nebo pády. A my se teď naučíme ty pády identifikovat. Takže české děti už umí perfektně mluvit, umí češtinu perfektně používat, ale ve škole se učí identifikovat, co je co. To je nominativ, to je genitiv, to je akuzativ. České děti se ve škole učí ten jazyk analyzovat a nějakým způsobem popsat, dát mu nějakou strukturu, nějaký systém. Děti se ve škole naučí, že ve větě já vidím maminku, já je nominativ a maminku je akuzativ. Naučí se, že ve větě dej pusu tatínkovi, pusu je akuzativ a tatínkovi je dativ. A aby české děti dokázaly identifikovat pády, tak se ve škole učí takzvané pádové otázky. Možná už jste je někdy někde viděli. Jsou to tyhle otázky. Kdo, co? Tatínek. Koho, čeho? Tatínka. Komu, čemu? Tatínkovi. Koho, co? Tatínka. Oslovujeme tatínku. Kom, čem? Tatínkovi. A kým, čím? Tatínkem. Pokud váš rodný jazyk nepoužívá pády, tak tyhle otázky vám v češtině asi moc nepomůžou. Myslím si, že spíš budou pro vás komplikované a matoucí. Ale české děti mají tu výhodu, že oni tyhle otázky slyšeli už 1000krát. Už 1000krát doma slyšeli, komu dej pusu? Tatínkovi. Komu dej pusu? Bratříčkovi. Komu mám dát pusu? Mamince. Takže když potom paní učitelka napíše na tabuli větu dej pusu tatínkovi a zeptá se tatínkovi, jaký to je pád, tak děti začnou přemýšlet nad těmi otázkami, které znají a říkají si, komu dej pusu, tatínkovi, komu čemu, třetí pád, dativ. A to je ten důvod, proč Češi mumlají, když se je zeptáte na pády,
protože oni si v hlavě říkají tyhle pádové otázky. Komu, čemu, tatínkovi, dativ, třetí pád. Takže ještě jednou, české děti se učí nejdřív komunikovat, mluvit. A dělají to tak, že nejdřív jenom poslouchají, 100krát, 1000krát poslouchají a potom postupně začínají i mluvit, začínají češtinu používat, krok za krokem společně s tím, jak objevují svět. A teprve potom, když už perfektně ovládají češtinu, když už perfektně mluví, tak jdou do školy a tam se učí ten systém nějakým způsobem analyzovat, popsat a rozstřídit do nějakých gramatických kategorií. To je nominativ, to je dativ, to je podstatné jméno, to je sloveso, to je prepozice. Cizinci se ale většinou češtinu učí úplně naopak. Oni se nejdřív učí tu gramatiku, ty gramatické kategorie, učí se, že existují nějaké rody, ten, ta, to, že existují nějaké pády, nominativ, akuzativ, dativ. A teprve potom ty gramatické kategorie dávají dohromady a tvoří pomalu věty. Takže femininum ta, dobrá káva, maskulinum ten, dobrý banán. A cizinci se proto pády, deklinace většinou učí tak, že si zapamatují určitá slovesa nebo prepozice nebo situace, které vyžadují určitý pád. Takže se například naučí, když máme sloveso vidím, potom potřebuju akuzativ. Takže to je maminka, ale vidím maminku. To je tatínek, ale vidím tatínka. Nebo si pamatují, když máme prepozici s, potřebujeme instrumentál. To je maminka, ale s maminkou. To je tatínek, ale s tatínkem. A teď je otázka, proč se cizinci neučí češtinu jako české děti? Nebylo by to jednodušší, přirozenější, rychlejší a efektivnější? A já osobně si myslím, že ano, ale taky ne. Myslím si, že je určitě efektivní a zábavné učit se češtinu přirozeně jako české děti. To znamená hodně poslouchat, ale taky mluvit a mluvit. Když jsem se já učila španělsky, tak jsem hodně poslouchala. Poslouchala jsem podcasty, poslouchala jsem zajímavá videa, někdy i několik hodin denně. A poslouchala jsem je opakovaně, 20krát, 30krát, takže jsem si zapamatovala celé fráze, zapamatovala jsem si celé věty. A když jsem potom měla mluvit, tak jsem tyhle věty automaticky použila, protože jsem cítila, že jsou správně, že jsou v tom kontextu správně, i když jsem třeba ani neznala gramatiku a nevěděla jsem, proč to tak má být. Takže na jednu stranu si myslím, že ano, je dobré se učit cizí jazyk jako děti, ale na druhou stranu si myslím, že je dobré využít toho, že už nejsme děti, že jsme dospělí a minimálně jeden jazyk už umíme, svůj mateřský jazyk. A někdy umíme i další cizí jazyky. Oproti dětem máme tu výhodu, že už jazyky známe a plus minus víme, jak fungují. Takže toho můžeme využít a můžeme svému mozku dát nějakou referenci, nějaký záchytný bod. Můžeme mu říct, hele, v tvém jazyce to funguje takhle a v češtině to funguje takhle. Vidíš? Tohle třeba jsem udělala ve svém videu o nominativu. Ukázala jsem vám, že když chceme v angličtině vyjádřit, jakou roli nebo funkci má slovo ve větě, tak použijeme slovosled a prepozice a v češtině použijeme pády. Lidský mozek má rád logické věci. Má rád příklady, kontext, příběhy a rád propojuje informace dohromady. Takže když se učíte česky, tak si myslím, že je efektivní někdy propojovat češtinu s tím, co už znáte ze svého mateřského jazyka. Proto taky platí, že čím víc jazyků znáte, tím jednodušší je učit se další jazyky. Pokud jste například rodilý mluvčí angličtiny, tak budete mít asi trochu problém pochopit, jak se řekne česky to know, protože máme 3 slovesa. Znát, vědět a umět. Je to pro vás něco úplně nového, váš mozek nemá žádné spojení, žádnou referenci, musíte se to naučit od nuly. Ale pokud už umíte například německy, tak si řeknete, aha, vždyť je to stejné. Znát je kennen,
Vědět je wissen a umět je können. Takže si myslím, že je dobré využívat toho, že už jsme dospělí, že už nejsme děti a že spoustu věcí už známe a umíme. V angličtině se často rozlišuje mezi to learn the language, to je ta gramatika, ten systém, ta struktura, a to acquire the language, to je to učení se jako děti. Hodně mluvit, hodně poslouchat, mít hodně kontaktu s tím jazykem. A já osobně si myslím, že je ideální to zkombinovat. Učit se jako děti, to acquire the language, ale zároveň využít toho, co už víme, co už známe, propojovat nové informace se starými informacemi a učit se trochu gramatiky, to learn the language, což nám pomůže, že nebudeme frustrovaní a že budeme tomu jazyku lépe rozumět. Studenti češtiny se ale kvůli české gramatice bohužel hodně stresují. Vidím to každý den, když pracuji se svými klienty. Řekne se české pády, deklinace a všichni si říkají, to je hrůza, to se nikdy nenaučím. Ale pokud jste ve stresu, tak váš mozek se zablokuje a není schopný se naučit nic nového. Není schopný se rozvíjet, učit se nové věci. A to není jenom moje domněnka, to je vědecky dokázané. Když jste ve stresu, když se bojíte, tak se nemůžete učit. Pro efektivní učení potřebujete být v klidu a v pohodě. A to je taky důvod, proč jsem udělala tuhle sérii o českých pádech, abych vám ukázala, že pády jsou logické a praktické, že dávají smysl. A abych pomohla vašemu mozku se uklidnit, být v pohodě a být připravený se učit nové věci. Je ale důležité vědět, že teoretické informace o českých pádech, proč české pády používáme, kde je používáme, vám nepomůže mluvit, vám nepomůže pády používat v praxi. Takže je dobré znát trochu teorie, ale potom potřebujete mít hromadu praxe, hromadu drillu, cvičit a cvičit. Trénovat, opakovat, mluvit a poslouchat. Můžete používat třeba flashcards a spaced repetition system. A pokud byste rádi cvičili české pády přirozeně v kontextu, tak jako to dělají české děti, tak vám doporučuji úžasnou audioknihu Czech Cases with Stories, kterou vytvořila moje skvělá kamarádka, taky Eliška z projektu Slow Czech. Tak, to byl můj pohled na věc. Učit se češtinu jako děti, ale taky trochu jako dospělí. Pokud se zajímáte o další metody a techniky, jak se učit česky zábavně a efektivně, tak vás chci pozvat do svého e-mailového programu Study Like a Pro. Je to program, který trvá 30 dní a ve kterém vás za měsíc naučím, jak se učit česky. Ukážu vám různé metody, techniky a strategie a za měsíc budete přesně vědět, co máte dělat, abyste se učili česky v klidu, bez stresu, zábavně a efektivně. Díky programu začnete češtinu aktivně používat a začnete mluvit česky s lidmi kolem vás. Pokud vás program zaujal, tak se podívejte dolů do popisku, kde najdete link a já doufám, že se tam brzo uvidíme. Tak to je všechno, zatím se mějte moc hezky. Ahoj!